5, 4, 3, 2, 1, start! Kawaj! O, první, druhá, třetí! No super, super, dáme medaile. Medaile dáme. Tady máme medaile. Pojďte si pro medaile. Pojďte si pro medaile. One more. Tak ještě. Tak. 5, 4, 3, 2, 1, go. Tak kdo byl první? Hele, tady máte ty medaile. Tady jsou medaile. Tak kdo byl první? I was first. Co? Běží mi rozdat medaile. Vem si to celé a běží na ty medaile. No. Tak kdo byl první? Tam je numer, Amalko. Tam je numer na každé, kdo byl pierší. Kdo byl first? Kdo byl first? I don't remember. Kamalko, máš medailu? Tak dostane ještě druhou, no.